Dobrý den, dnes si společně připravíme hovězí falešnou svíčkovou na smetaně. Jako první si připravíme maso. Já tady mám dva opravdu moc hezké kusy falešné svíčkové. Myslím si, že to je velice vhodné maso na to, abychom si z nich připravili českou omáčku svíčkovou. V první řadě to maso musím našpikovat. Já mám tady v mrazáku takhle proužky slaniny, to je fantastická věc, jak si pomoct s tím, aby se to maso dobře špikovalo. Vezmu menší úzký nůž, vyříznu tam kapsu a tu zmrzlou slaninu takhle jednoduše můžu do toho masa aplikovat. Ona ta slanina, jak je tučná, tak hodně rychle roztává, takže pracujte rychle. A zároveň bych ještě kromě té slaniny do toho masa rád dal i mrkev. Takže mám tady shodou okolností takové menší mrkvičky, s kterými to půjde dobře. A postupuji úplně stejně jako předtím s tou slaninou. Ta mrkev je taková křehká, takže opatrně. Stejně tady aspoň jeden kousek do toho menšího kousku. Maso dobře svážu provázkem. Já to maso teďko okořením a ze všech stran v kastrolu na oleji opeču. Tak, maso máme opečené. Vyndám zrnce. Přidám ještě trošku, něco málo oleje. Čerstvé máslo. A na tomto výpeku, na tom základě, zarestuju slaninu. Tak opatrně, aby se nám ten základ nespálil. Slanina se poměrně rychle vypéká. A teď přidáme kořenovou zeleninu. Mrkev, celer, petržel. S větším podílem mrkve, aby ta omáčka měla tu správnou barvu. A restujeme tak dlouho, dokud ta zelenina nezačne lehce karamelizovat. Do základu už jsem přidal cibuli, ta už je taky zarestovaná. Teď přidám nakrájená jablka. Ještě krátce zarestuji a zapráším cukrem. Nechám skaramelizovat. Připravím si na start hořtici a mezi tím ještě v rychlosti oloupu citron. A sice oloupu ho tak, abych tam neměl vůbec žádnou tu bílou dužinu té kůry, nebo jak to nazvat, která je z mého pohledu plná hořkosti. Citron takhle rozpulím a hodím ho do toho základu. Mějte potom na mysli, když pracujete z té svíčkové omáčce s tím citronem, že nedáváme zdaleka tolik octa a nedáváme ke konci ani tolik citronové šťávy, pokud není potřeba. Ale samozřejmě takové to konečné dochucení té omáčky převařeným octem nebo čerstvou citronovou šťávou ještě může proběhnout. Přidám tedy hořtici. Už to tady voní jako základ na svíčkovou. Zastříknu octem. Necháme provařit. Já tady přendám to maso, takhle opečené. Tady to pustilo trochu šťávy, tak to samozřejmě přidáme. Já tady mám silný hovězí vývar. Podliju ten základ. K tomu masu přidám sáček s divokým kořením. Maso na svíčkovou se v mnoha receptech nebo v mnoha postupech doporučuje takzvaně naložit. Já to třeba úplně nedělám, ale co velice doporučuji je, když si naplánuju svíčkovou, protože to je většinou z mého pohledu takové jídlo, které si připravujeme třeba k nedělnímu obědu pro celou rodinu. Tak já velice rád a v podstatě vždycky připravuju svíčkovou den dopředu, dám ji rozdusit do trouby, maso může být klidně ještě tvrdé, potom ten základ s tím masem vypnu, dám vychladit někam do nějakého studeného místa a druhý den to celé jídlo dodusím a dokončím. Tím se mi ty chutě dobře rozleží, maso v podstatě i marinuje a mám vyzkoušeno, že ten výsledek té omáčky je potom daleko lepší. V každém případě tady ten hotový základ přidám k tomu masu.
V hrnci nic nezbylo, všechno se hezky odvařilo po přidání toho vývaru. Přiklopím a jak jsem říkal, buď nechám dusit necelou hodinku, tím, že maso bude ještě tvrdé, anebo v případě, že tolik času nemám, tak to maso jednoduše dusím do měka. Dám do trouby na nějakých 160 stupňů a podle mých zkušeností takhle velké kusy masa dusíme zhruba 2 hodiny. Čas uplynul, jdeme pro svíčkovou do trouby. Možná mi to nebudete věřit, ale voní to opravdu skvěle. Vaření svíčkové našeho gastronomického pokladu je samozřejmě velká zodpovědnost, které jsem si vědom, tak se budu snažit, abych nesklamal očekávání všech, který se díváte na naše recepty. Podívejte, maso takhle vyndám ven. Ještě odstraním ten sáček toho koření. Celý ten základ přeliju tady do toho hrnce. Přivedu do varu. V každém případě pečlivě ještě vyčistím tady tu misku, kde se tady ten pekáč, kde se nám to maso dělalo, protože to je plné chutě. Během chviličky to ten základ zavře, protože samozřejmě v té troubě bylo velice teplé. A já to celé ještě jen lehonce zahustím moukou rozmíchanou ve smetaně. Pokud použijeme velkorysé množství zeleniny do té omáčky, tak po rozmixování, což já tu omáčku rozmixu, nebudu ji pouze pasírovat, ale mixovat, tak ona samozřejmě zhoustne. Ale ta hustota té omáčky pouze od té zeleniny je trošku jiná, než když se jenom lehonce zatáhne tou moukou. Nechci z toho dělat nějakou velkou kejdu, ale omáčka je potom taková krémovější. Takže já v případě svíčkové omáčky doporučuji lehce zahustit. Samozřejmě po tom zahuštění tu omáčku musíme provařit alespoň 20 minut, ale to vůbec nevadí. A potom už přijdeme k tomu mixování. Omáčku máme provařenou a já ji teďko rozmixuju dojemna. Nebo přeliju spíš, tak tam ještě na zjemnění dám kostičky čerstvého másla a také citronovou kůru. To je ta, kterou jsem ostrouhal z toho citronu těsně předtím, než jsem okrájel ty bílé dužiny. Omáčku teď dobře rozmixujeme. Já tady mám samozřejmě brusinky, které ke svíčkové neoddělitelně patří. A já dám ještě jednu plnou lžíci k té omáčce, aby mi to tu omáčku dochutilo. Takže brusinky rozmixuji společně s tou omáčkou. Takhle krásně rozmixovanou omáčku ještě propasíru přes jemný cedník. To už jsou spíš jenom třeba kousky té slaniny, která tam na začátku byla. A jinak získáme opravdu hladkou omáčku. Já třeba jsem zastáncem toho mixování, protože si myslím, že ta omáčka je potom opravdu nádherně jemná a hladká. A tak se mi to líbí asi ze všeho nejvíc. A samozřejmě, když si vezmete, kolik materiálu jsem do té omáčky dal a kolik mi toho tady teďko zůstane v tom cedníku, tak v podstatě skoro všechno je v té omáčce. A tak si myslím, že by to mělo být. Přivedeme do varu. Já už tady napařuju knedlíky, maso máme hotové, krátce si tady poklidím a můžeme servírovat. Jsem moc rád, že už jsme skoro, teda takhle, je mi to smutno, že už jsme u konce, ale jsem rád, že se nám podařilo svíčkovou společně uvařit. Já tady mám samozřejmě ještě to maso. Já jsem ho přikryl takhle alobalem, ono vydrží hezky teplé, vidíte, jak se z něj kouří. Proříznu ten provázek, opatrně. Samozřejmě, když je to maso student, tak ten provázek jde sendavat daleko lépe. Ale my chceme servírovat teplý maso, to je jasný. Myslím, že se to opravdu bude rozpadat. Já tady mám také ty knedlíky. Knedlíky vařené podle receptu naší kulinářské akademie. Zvolil jsem tentokrát variaci českého klasického kynutého knedlíku a karlovarského knedlíku. Špikované maso, dušené do měka, samozřejmě omáčka.
velké množství té omáčky dám vedle tady do toho sosírku. Používám dneska slavnostní porcelán po tetičce. Na talíř jako takový té omáčky zase tolik dávat nebudu. Brusinky a trochu brusinek také přímo na talíř. Já vám tedy děkuji za pozornost, děkuji vám, že jste vydrželi takovýhle dlouhý recept se mnou a věřím, že až tu svíčkovou podle mého receptu připravíte, takže si pochutnáte a dejte nám vědět, jak se vám to povedlo. Takže ještě jednou díky, přeju hodně štěstí při vaření a hlavně dobrou chuť.